tamhle na skluzavku. Nebláze. Jo. Podívej, to je prýma. Jo. A dozadu. A dopředu. Je, pojď, jo. Dobře. No jo. A pojďme tamhle na skluzavku. Ahoj, Maci. Nečekala, že pojedu až dolů takhle. No jo, no jo. Začalo nám to trošku vrzat. To je pohodář. Bože, rozjedem to. Já už jsem nebyla na houpačce, ani nepamatuju. Už se bojíš. Tak, pomaličku, viď? No. Jsi prý Móďa. Modislav. Modřina. Modřinka. Modřánek. Modro očko, ale hlavně Bóďa, prezident.